Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je pan Zdeněk Chytra, který, a to je výjimka u vysílání s panem Chytrou, dnes není na Skypeu, ale kvůli našemu vysílání přijel z Německa k nám sem do studia. Pane Chytro, vítejte poprvé u nás ve studiu. Dobrý den, pane Kapale, zdravím taky posluchače a děkuji za pozvání. Jsem rád, že... My děkujeme, že jste vážil tu cestu. Jsem rád, že jsem tady. Tak, my jsme byli taky napadení sluníčkáři, že Svobodný rádio vysílá spolu rozpadlého baráku z obejváku. Pane Chytro, jste ve studiu. Je to polorozpadlý studiu? Ne, je to tady krásný, máte to tu opravdu moc hezký a nic rozpadlýho ani polorozpadlýho tu nevidím. To je takže nový barák. Je to tu opravdu krásný. Takže to bylo jenom tak, co ty sluníčkáři si myšlí. Ano. Pane Chytro, co říkáte tomu, vrátím se k těm událostem před Velikonocemi, protože to zasáhlo v podstatě celou křesťanskou Evropu. A teď nemyslím věřící křesťany, ale myslím jako výchovou a životním stylem a vůbec původem. Jak se díváte na teď, když už máme některé informace, které jsme ze začátku neměli, jak se díváte na ten požár Notre Dame v Paříži? Tak k tomu požáru, když se vrátíme teda úplně na ten začátek, tak mě tam překvapila jedna věc, a to vlastně, že když ten požár začal, tak už média psala, nevím jak tedy český, ale já se jdu hlavně ty německý, tak ty začaly psát, že se určitě nejedná o žádný úmyslně založený požár, že se nejedná ani o žádný teroristický útok a že si a vyzval, bylo veřejnost německá, aspoň byla vyzvána v médiích tedy, aby nešířila konspirace a nějaký úvahy, kdo by zatím mohl být, že se to prošetří. Co je zajímavé, tak jsme natrefili tedy teď na další informace týkající se tedy toho ohniska těch požárů, protože ono vlastně jako další informace, která se objevila ještě v průběhu toho požáru, tak byla, tak se začalo spekulovat o tom, jak ten požár vůbec mohl tedy vzniknout, protože přeci jenom ty 20 cm tuším dubový trámy prý měly být natřený nebo namořený v nějakém ještě nehořlavém tom, takže by to bylo jako od zkratu elektriky nebo o tom, co se tam říkalo, tak to asi jako soudnej člověk pochopí, že od toho to asi nemohlo být. No a zajímavá je teď ta poslední zpráva, že tam tedy jsou viditelný těch 5 ohnisek vzniku požáru. Ano. Já jsem četl vyjádření, bylo to přeloženo z franštiny, já neumím francouzsky, francouzského odborníka na požáry, nějakého jejich vyšetřovatele, který tvrdil, a potom následně něco podobného i Čech tady psal, kteří tvrdili, že se tam taky objevila teorie od nedopálků, protože ty lešenáři tam házeli dolů, bylo tam najít to 7 nedopálků, který tam mohlo hodit kdokoliv, že to nebylo uzavřený. Nicméně oni tam vypočítávali, že od nedopálku by tento 800 let starý trám napuštěný notabene nehořlavou nějakou látkou, tak tam počítali teploty, které jsou potřeba a tak dále, takže to bylo jasné, že to nemohli zapálit. A máte pravdu, i u nás tady byl zveřejněn na mainstreamu v době, kdy ještě hořel ten požár, okamžitý projev prezidenta Macrona v televizi francouzské, který tvrdil, už tehdy, ještě to hořelo, že se nejednalo o teroristický čin, ale o nehodu. Tak. Já jenom k těm cigaretám, víte, mně to přijde hrozně úsměvný, protože my jsme oba dva, teda to prozradím, kuřáci, a my víme, co provedla Evropská unie s cigaretami v rámci bezpečnosti, že když necháte tu cigaretu chvilku, vlastně s ní nepopotáhnete, tak ona vám sama zhasne. Takže já si, to je právě opatření,
kvůli tomu, aby nevznikaly tyto požáry. Takže mně tohle to opravdu přijde až jako vysloveně vtipný a úsměvný. Od cigarety to rozhodně chytnout nemohlo. Tam by museli být stohy novinových papírů nebo já nevím čeho, a to tam rozhodně nebylo. Zajímavý je ještě na tom požáru to, že vlastně krátce předtím, protože ta katedrála byla samozřejmě v rekonstrukci, tak většina těch, řekněme, ceností nebo těch cenných, ty sochy, že jo, ze zhora a tak, byly už odvežený, vůbec se tam jako nenacházeli v té katedrále. Jo, takže to je takový... No, ale v jakém stavu byly ty bronzové sochy? Ano. Jedná se o 12 apoštolů a 4 evangelisty. Ano, a měli uřezaný hlavy. Dokonce na té jedné bylo vidět, jak ta karboflechka, jak toto. Co říkáte, pane Chytro, tomu, že jsem četl názor, že při uřezávání soch před rekonstrukcí nebo restaurátorstvím je běžná záležitost, aby prý se lepší zvedli jeřábem. To jsem teda ještě neslyšel. Já jsem to četl... já nevím, mně to přijde prostě úplně jako divný, ale já mám jednoho známého nebo dobrýho kamaráda, velice renomovaného architekta, ten dělal projekty právě historických budov, dělá taky. Ano. Takže já se ho na tohle zeptám a příště vám řeknu, dobře, jestli je to nějaká praxe zavedená. Já vím, že ne, já mu řekl můj zkušenost. Já jsem kdysi ještě v novinách, tak jsem navštívil jednu pražskou renomovanou tuto restaurátorskou firmu, kde se dělali kromě teda starých obrazů, mimochodem tam opravovali obrazy nějakého Archimbolda, ne nějakého samozřejmě, ale nějaké obrazy, nevím, teda Archimbolda a dalších. A jiná parta zase se specializovala na ty sochy. A oni tam, když jsem tam dělal tu reportáž, tak jsem se s těmi lidmi bavil, oni mi říkali, že základní zásada všech restaurátorů je, pokud možno, zachovávat celistvost restaurovaných objektů, aby byla neporušena kontinuita. Protože jakmile se něco, samozřejmě, když to je nějaký schnilý dřevo, červotočen dřevo a upadne to, no, tak se to musí replikovat, jo, na to. Ale, takže proč by to dělali tady u toho? Víte, co říkáte, pane Chytro, tomu, že okamžitě potom vystoupil pan Hamáček, a bylo to i na Facebooku, možná jste to všimnul, ano, že kdo bude spojovat požár Notre Dame s muslimy, tak že budou sledováni všichni na sociálních sítích policií a že budou stíháni a může jim hrozit až 2 roky vězení. Tak, co jste na to říkal? Tak já jsem se nad tím zase pousmál, protože tohle je retorika, na kterou jsme od pana Hamáčka zvyklí, že vždycky, když se něco takového stane, pardon, tak pan Hamáček nemá nic lepšího na práci, než začít takovýmhle způsobem zastrašovat lidi, aby náhodou se tedy nevířili ve společnosti emoce. Akorát pan Hamáček teda jaksi nepochopil, že oni ty emoce už pár let rozvířený jsou a že tyhle z jeho statusy, on to píše na Twitteru, že jo? Takže ty jeho twitterový statusy teda jako jsou v podstatě bezvýznamný. Ale ukazuje to na jednu věc, ukazuje to i na tu politickou náladu tady v zemi a na to, že opravdu ten politický establishment má strach a že se bojí. Bojí se právě nálad v té společnosti a jednoduše řečeno lidí. A já si myslím, že po těch letech je to dobře. Já si to myslím taky. My se k tomu ještě dostaneme. Uh-huh. Teď bych se rád podíval na to, na dění ve světě. On to má souvislost. Uh-huh. Protože víme, že ten násun nebo nástup agresivního islámu není jenom v Evropě, ale že se děje všude na světě, dokonce se některé země, například Austrálie, brání tím, že tam nesmějí chodit a chodí nežijte takzvané karantény a tam se zkoumá, co jsou zač. Například jedna africká země, a teďka mě, kdybyste mě zabil, si nespomenu, která, dokonce zakázala islám jako zakázané náboženství, jako ideologii nebezpečnou, pod čilnými tresty. Japonsko mimochodem taky má zákaz islámu provozování, vůbec zákaz islámu. Takže co říkáte na prý odvetný útok v Kolumbu
za Christchurch, kdy tam údajně mělo podle prvních měření nebo zjištění zahynout až 360 lidí. Dneska jsem četl, že tam možná došlo k tomu, že počítali některé části roztrhaných těl za dva lidi, a, jo, že to je vlastně stěžký, že to může dojít i k číslu o stovku menšímu, ale on to je jedno. Co říkáte na tento útok, který v tom Kolombu byl? Tak to, co se stalo na té Sri Lance, tam to jasně ukazuje na jednu hodně důležitou, hodně zásadní a hodně závažnou věc. A to na tu, že v podstatě ty teroristické milice nebo ty organizace, jenom tady řeknu, že v Sýrii jich takových militantních uskupení teroristických fungovalo přes 260. Tak samozřejmě oni se nevypařili z těch zemí, jako je Sýrie, Afghánistán, Irák a tak dále. Ale oni se přesouvají. A my tady jsme vlastně svědky toho, že oni se nejenom přesouvají, ale oni si znovu dělají ty svoje sítě a znovu začínají operovat, jenom na jiných územích. A vy určitě dobře víte, že v roce 2015 před tímhle s tím varovali různý, ať už to byli politici, opoziční nebo různé aktivistické spolky. A tohleto to nebude ojedinělý a já se obávám, že tohleto se nám přeleje i do Evropy. Jo. Já se taky obávám. Ne? No, já nechci tady šířit nějaký, jako, jo, ale ono to všechno tomu nasvědčuje. No, jenom malá suvka. Za veřejný projev 1. května 2014 byl odsouzen předseda dělnické strany sociální spravedlnosti Tomáš Vandas k podmíněnému trestu a myslím, že 10 000 pokutě za větu, kterou na 1. května 2014 a dajme se řekl 15, 2014 řekl, že nás, co nevidět, čeká migrantská vlna tsunami. A za toto byl odsouzen. Tak víte, pane Kapale, na tohle já vám dám přesnou odpověď, protože ono se to moc teda nešířilo, ale já jsem tuším v roce 2016, nebo 2017 to bylo, sdílel jedno video, tuším, že Die Welt nebo Spiegel ho natočil, já ho určitě dohledám ještě, jo? Já ho mám samozřejmě v archivu, kde byla na tom videu paní Merkelová, pan Avramopoulos a ještě někdo z Evropské komise, tuším, z Evropské komise, ano. A oni vlastně přiznali, nebo se na ně provalilo, že o té migrační vlně v roce 2015, co přišla, tak věděli už dva roky dozadu, od roku 2013. Ano. Takže pokud pan Vandas něco takového řekl v roce 2014, no tak samozřejmě, že to bylo politicky velice nepohodlný. Protože ono, ta migrační vlna měla splnit hlavně i ten účel toho šoku. Ano. Jo, ona měla šokovat. A tam nebylo potřeba, nebo nebylo prostě vhodné, aby na to lidi byli nějakým způsobem připravený. Jinak, co se týče těch vln migračních, tak to nebyla poslední a jediná, protože Orbán se před měsícem vyjádřil pro média v tom smyslu, že velice brzo přijde další vlna, bude mnohem mohutnější, než byla ta v tom roce 2015. Africká, ano. A že teda oni jsou připraveni se bránit, vysloveně takhle to tam řekl. No a na to konto potom ještě v dalších souvislostech, že jo, oni ho chtěli z té frakce v tom Evropském parlamentu ho vyšoupnout, prostě stížit mu ten vstup do eurovoleb a Evropské unie a tak dále, nebo europarlamentu, takže to potom na tohle to právě navazovalo. Přesně tak, já jsem teď nedávno četl, teďka nevím kde, abych se přiznal, protože těch informací je každý den strašně moc, že je v pohybu na 150 milionů Afričanů,
kteří jsou poňoukaní těmi neziskovkami, které z toho mají neskutečný kšeft. Ano. Neskutečný kšeft. Oni za jednoho potom dostávají, za jednoho doveženého migranta dostávají ti migranti, já nevím, asi 30 euro denně, ale oni musí dávat 15 euro denně té organizaci, která je sem dovezla. A teď si vem, když ta organizace doveze 1000, kolik oni za každého mají 15 euro denně. Kolik je to peněz, takže oni tam vysílají emisary a oni ty venkovany, kteří by se tam jinak nedostali, jsou nevzdělaný většinou, to víme, ano. Tak oni je lákají do ráje. Takže jak se tomu, pane Chytro, může ta Evropa bránit, když máme takové politiky, jaké máme? A teď nemyslím jenom u nás, ale v celé Evropské unii. Tak my ty politiky musíme vyměnit. To je naprosto zásadní a nezbytná vůbec věc. To je to první, co se musí stát. Výměna politiku. Protože ten mainstream, ten liberálně progresivní, jak já ho nazývám, ten je prostě tak rozjetej a tak agresivní i vůči protistraně, že jo, nesouhlasným názorům a tak dále, že tam dohoda jakákoliv není možná. Ten prostě musí pryč, musí být smetený. A proto jsou právě, jak jsme se bavili posledně, velice důležitý volby do Evropského parlamentu a hlavně počet lidí, který vůbec k těm volbám půjde, aby tam šlo co nejvíce lidí. Protože, jak víme, tak volební obvod je celá republika a na každém hlasu tady samozřejmě záleží. A my potřebujeme, nebo vůbec celá Evropa potřebuje, aby se dostali... Evropa s pudem sebezáchovy. S pudem sebezáchovy, ano, přesně. Aby se dostali prostě do Europarlamentu a k těm rozhodovacím pozicím lidé, řekněme, s konzervativními názory, nebo můžu to takhle nazvat. No. Vlasteneckými. Vlasteneckými. Vlastně konzervativní, protože chtějí udržet Evropu takovou, jaká byla po tisíciletí, to znamená křesťanská, heterosexuální, myslím manželství, co se týče. Ano. A jejich základem byla rodina, kterou oni chtějí rozbít. Ano. Zeptám se vás, pane Chytro, na jinou věc. Co říkáte tomu, že napříč celou Evropou jsou proti všem, já to řeknu nacionalistickým, to není nic špatného, oni z toho dělají špatný slovo, ale když si vymýšlí člověk, slovník naučný, tak vlastenec je nacionalista, tady to není nic špatného, oni si to pletou ze sociální nacionalismu, a to je něco jiného. A to byli nacisti. Tak jsou proti ním vedeny všude po celé Evropě neskutečně velké útoky. Já jsem včera se bavil s poslanci parlamentu Bulharska ze strany Volenie, nebo jak, já nevím už toto, kteří jsou napadáni tím eurohujerským establishmentem stejně, jako je tady napadán Okamura, jako je napadána Marine Le Pen, jako je napadán Geert Wilders, nebo i další, Tomio Okamura. Myslíte si, že to je právě ze strachu, aby tyto strany nemohly získat pro ně, nedej bože, pro nás, zaplať vám Bůh, většinu v Evropském parlamentu, protože většina bude volit Evropskou komisi. Ano. A o to jde. Proto jsou tyhle ty volby taky, jak jste říkal, posledně velice důležitý, protože se mění i Evropská komise. Která de facto vládne. Ano, tak i v podstatě europoslanci jsou tam důležití, ale ta jejich váha není ani desetinová vahou toho, nebo v určitý váze toho eurokomisaře. Prostě ty eurokomisaři, tam máte ten trialog, se tomu tuším říká, tam vůbec nikdo neví, kdo sedí, jo? No. Tam se to peče taky a tam to vlastně mezi nimi lítá. Takže ano, toto je velice důležitý. A ty útoky, tak tam je to samozřejmě jasně daný tím, že ty strany, které tady jsou, když se podíváme, kdy ty strany vlastně vznikly.
s takovým názorovým proudem, řekněme, který začali upozorňovat na problémy s multikulturalismem, na problémy s přistěhovaleckou politikou a tak dále, ale nejenom s tímhle s tím, i na problémy, můžeme říct, na problémy eura, na problémy měnové politiky a tak dále. Potravin. Ano. Kdy vznikly? No vznikly, když přišel ten velký průšvih, nebo možná krátce předtím, nebo v tom průběhu. No a najednou ty strany dostaly nějaký počet, řekněme, příznivců, nebo si vybudovali v té společnosti nějaký místo. No a začaly ohrožovat ten establishment. Protože, víte, roky jsme to slýchávali, vy jste to taky určitě slýchával od lidí, že ale proč bych šel k volbám? Vždyť je jedno, kdo tam bude. Vždyť se stejně nic nezmění. No samozřejmě, že se nic nezmění. Ani se nic změnit nemohlo. Jestli tam byla ODS nebo ČSSD, bylo úplně jedno. Protože ty paňáci nahoře, ty měli jenom tu nálepku ty politické strany. Ale kdo za ně dělal tu politiku a kdo ji tam dělá do dneška? No ty, co sedí v těch výborech. No jistě. Ty, co sedí v těch výborech. Hlavně, ano. Máme to zjištěný. Pamatujete se, pane Chytro, my jsme to taky tady o tom hovořili, když byl ten největší odborářský protest na Václaváku. Ano. Pro odboráři říkali 120 tisíc, policajti 80 tisíc, Slatá Setinčesta 100 tisíc lidí. To ano. Je slušná demonstrace. Ano. A vystupoval tam pan tehdy předseda těch odborů, zatřepal, myslím. Vodzno, já už si taky nepamatuju. Já se nepamatuju. A plamenně hovořil proti vládě, proti tomu v té době byl ministr financí pan Kalousek. A oni potom šli spolu na pivo. Oni potom, předseda těch odborů odborářů, potom Štěch. Tak ten, to byl, ten potom až. Potom. Ale ten, co tam hřímal na tom Václaváku, tak ten přeci skončil s těma demonstracema a najednou byl v parlamentu za ČSSD, takže si to pamatujete, ano, no. Ano. Jo, takže... No, právě, to je přesně ono. Co tím chci říct, jestli máte stejný dojem. Nálepka, bylo to vidět u opoziční smlouva. Levicová ČSSD, pravicová ODS, ale když se jednalo o rozdělení moci, tak když byl u moci premiérem byl Klaus, tak ho Zeman toleroval, ale oni proti sobě útočili, bylo to divadlo. Ano. A stejné divadlo se hraje dodnes mezi těma politickýma stranama. Tady máme jedinou stranu v parlamentu, která je osamocená a pro ně je nebezpečná, proto ty útoky SPD, že ta s ním nepeče. Pane Chytro, vrátíme se právě k těm eurovolbám. Myslíte si, že jsou tam taky strany, které vznikly, že tam některé strany vznikly těsně před volbama, účelově, že to byly strany, které tam někdo jim dal peníze, zaplatili jim nějaký ty marketingový ty věci a vyšli do voleb s tím, že mají šanci získat 1% a zhruba 1 100 000 korun. Tak. A druhý důvod, aby rozdrobili tu pronárodní opozici. Myslíte si, že to je v podstatě možný tady u nás teď? Tak ono to není možné jenom tady u nás. Ono se o to pokoušeli i v Německu, ale tam se jim to nepovedlo. Zaplať pámbu, tady se jim to daří, protože bohužel teda u nás ty lidi slyšejí trošku na peníze víc. Ale zase je to daný určitě i tím, že my tu nemáme ty problémy, přímo nejsme konfrontovaní s těma problémama, například s těma migrantama, jo. Tak oni už tady jsou, ale zatím jich málo, takže se to je jejich vlna, teda tak. Jejich taktika. Mm-hmm. Dokud tam není, já nevím, 3-4%, tak pro ty populaci, tak se drží zpátky, ale jakmile jich je hodně, útočí jen v davu zpívá. Ano, ano, já si na to vždycky vzpomenu, ale abych se teda vrátil zpátky, tak samozřejmě, hlavní motivace pro vznik většiny takových těch malých stran účelově založených, tak to je jasný, tam jsou to ty finance, tam jsou to peníze.
bejt to, jestli můžu, jestli mi to dovolíte, tak bejt pomim, tak já bych zakázal vůbec jakýkoliv financování politických stran jako ze státního rozpočtu. A nebo bych to aspoň omezil tak, že právě bych tam zrušil, že když jsou teda ty volby, tak aby to, jo, aby prostě za to nedostali ty peníze. Jo? Oni platí, a to zase málo posluchačů ví, oni ty strany stačí, když získají dříve, to bylo po roce 1993, když jsme se stali Českou republikou, ne Československem, a když se odsouhlasilo profesionalizace poslanců, že do té doby to byla refundované, tak oni dřív měli tu hranici 3%. To znamená, strany, které se nedostaly nad 3%, nedostaly příspěvek. Kvorum pro vstup do jakéhokoliv toho je 5%, to je jasný. Ale potom, aby prý byla podpora menších stran, tak udělali to kvorum pro ten příspěvek 1%. A teď jste říkal, že to je pro peníze. To si myslíš, že to 1% získají? Víte, já znám osobně, já nebudu nikoho jmenovat, ale já znám osobně spoustu lidí ze spousty malých takovejhlech stran a to sebevědomí někteří z nich mají tak vysoký, že tam jako jim nerozmluvíte vůbec nic. Oni opravdu věří tomu, že mohou nebo že mají tu šanci se tam samozřejmě dostat. Jak říkám, já nebudu jmenovat nikoho, protože by to nebylo ode mě fér, ale jsou takový lidi a opravdu oni tomu i věří. No spíš bych řekl, že oni jsou zaslepení tou vidinou těch peněz, jo. Ale... A to je další, pane Chytro, a to je moje další otázka. Proč myslíte, že mainstream a ty etablované strany upozorňují na to, že všech těch 39 vůdců těch stráníček, těch volebních lídrů, tam jde s vidinou evropských peněz. Neustále hovoří o tom, kolik mají poslanci, kolik mají eurokomisaři. Teď jsem nedávno četl, že všichni, kdo byli 5 let, stačí být v evropském jednovolebním období a do konce života má důchod. Musí být dvě ty období. Jedno nestačí. Jo, to jsou... Takže ten, kdo tam je jedno, tak ten dostane nic. Ne, ten nedostane, ten nedostává vlastně tu doživotní rentu nedostává. Jen musí tam být minimálně dvě funkční období. Aha, tak vidíte, to jsem nevěděl. Takže paní Bobošiková tam byla jednovolební období, takže nedostává nic, ale pan eurokomisař dostává Špidla, protože u eurokomisařů to tam stačí jedno volební tam vůbec. Stačí jedno. A ještě jsem někde četl, že dostává 80 tisíc měsíčně a pokud by čekal, než dovrší důchodového věku platné tom, v kterém státě, tedy u nás nějakým 63 let, teď, nebo 5, jestli už to je, nevím, tak 120 tisíc korun do konce života. No. Důchodu. No. A neberte to. Neberte to. Já jsem taky hovořil s některýma těma představiteli těch malých stran a pane Chytro, vy jste rozumný člověk, koukáte se na to střízlivě, vy jste tady posledně řekl, že vy byste nikdy do Evropského parlamentu nekandidoval, ne. Já taky ne, protože bych se na to necítil. Zeptám se vás, kde se u spousty lidí bere ta, já nevím, jak bych to nazval, to sebevědomí, abych neurážel, že se chtějí a věří tomu, jste sám řekl, naspat do Evropského parlamentu, aniž by věděli o tom, jak ta práce tam vlastně vypadá. Ono to je jiný, než tady u nás v tom parlamentu. No, na to se těžko odpovídá, ale... Jak to, že ty lidi to nevědí, nebo... To je prostě individuální, jo. To záleží na tom zase, jak jsme se bavili teďko, no. Většina lidí, nebo z těch, to jsou prachy, to prachy. Je jasný. Jo, pak znám lidi, kteří tam jdou z přesvědčení toho, že tam můžou něco změnit. Tam... To taky není tak jednoduchý, protože tam musí vás přímo do nějaký té frakce, abyste tam vůbec mohl něco musí tam vyjednávat a tak dále. Takže to taky není jednoduchý, ale ty lidi mají právě proto, že asi nevědí, jak to tam funguje,
tak mají možná zkreslený představy nebo hodně zjednodušený. Já jsem pracoval právě pro jednu europoslankyni, ne teda přímo jako její ten nějaký asistent v tom europarlamentu a tak. Já jsem dělal úplně jiný věci jako mimo, ale taky samozřejmě jsem se tam setkával s tou prací toho europoslance. A můžu vám říct, že můj osobní důvod, proč já bych tuhle tu práci nikdy v životě nevzal, je ten, že vy jste 3 dny v Bruselu, pak musíte přeletět na nějakou konferenci do Štrasburku, pak musíte zase někam tamhle, pak máte 2 dny na to být doma, pak zase znova. Vy musíte být na určitém místě v určitý čas, protože je to předpis. Když tam nedostavíte se, tak vám tam pěkně vám tam dají pokutu třeba a tak. Ono samozřejmě toto neplatí pro každého, protože v tom europarlamentu jsou prominenti a odpadlíci jako všude, že? Ale zhruba takhle to funguje. Tý práce je tam strašně moc a ta agenda toho europoslance není vůbec jednoduchá. Jenom pokud to bude posluchače zajímat, tak europoslanec nebo člověk jako europoslanec se do toho parlamentu může dostat, řekněme, relativně snadno, pokud má nějakou teda tu voličskou základnu silnou na to, která by ho tam dostala. Ale asistent europoslance, tak to už je o něčem úplně jiným, protože tam to musí schválit Evropská komise. Teď ty vás tam obrazně řečeno, svlíknou úplně do naha, tam projdete, jak se tomu říká, to, jak na mináře furt nadávali, že to nemá. Prověrka. Ano. Prověrky. Prověrka. Tam projdete takovou prověrkou, že ty jdou až do nějakého embryonálního stavu. To si nedokážete představit, co to všecko obnáší. Za asistenta. Takže vy, když tam jdete jako europoslanec a jste teda zvolený, tak vy si stejně nemůžete zvolit člověka, kterýho byste si tam třeba přál, protože víte, že to je kvalitní člověk, ale ten daný člověk se tam dostane jenom přes to řekněme, výběrové řízení. A můžu vám říct, že u těch asistentů už jsou ty nároky opravdu, co se týče na jazyky, vysoký, tam musíte umět minimálně 3. Ano. 3, ne 2, ale 3. Jazyky musíte mít minimálně 1 vysokou školu, nějaký tyhle ty diplomy, tituly, já nevím co, jinak nemáte absolutně šanci. Jo, protože ano, ten europoslanec je tam taky v podstatě osobnost, která je vidět, ale on tam nemůže celou tu agendu zpracovat. To je nad jeho pravou síle. Politiku dělají asistenti. Ano. Tak jako tady u nás nedělají politiku ministři jednotlivých rezortů, ale jejich náměstci. A mají 3-4 třeba, že jo. Jako nedělají politiku na městech primátoři, ale náměstci. To je přesně tak. Tak. Navíc vím o tom, zase já jsem se, abych se vám přiznal, tak já jsem nikdy ještě předtím do evropských voleb nevolil, protože jsem neměl koho. Já taky před 5 lety jsem neměl koho a neznal jsem, ještě ani jsem neznal program dělnické strany, byl jsem ovlivněný tím mediálním obrazem a těma mediálníma tím videem, těch skýnů a takových věcí Čechy, Čechů a takový zjevy potetovaný a tak dále. To se teďka změnilo díky tomu, že jsem poznal některé vedoucí, nebo skoro všechny vedoucí té strany. A takže jsem dokonale seznámen s jejich tým, takže jsem neměl koho volit. Takže já budu mít ve svých 70 letech premiéru v evropských volbách, protože teďka volit půjdu. A teď jsme u toho. Vy jste tady řekl, že je potřeba volit, pane Chytro. Ano. Já se obávám, že ty lidi řeknou, a já jim na ně kašlu, já Evropskou unii nejdu a já jim dám, já nepůjdu volit. No, tak to si hodně lidí řekne. To je nejhorší, co můžou udělat, protože samozřejmě protistrana volit půjde, levičáci, sluníčkáři, ty volit půjdou, no a potom to ve finále dopadne, takže tam budou další, že se tam zase udrží Štětinové a takovýhle, že jo, Jourové a já nevím kdo všechno. Teličkové, ano. Kteří nejenom, že se tam znova dostanou a budou pořád, že jo, pojedou
vlastně ten politický směr. Jako to. Ale oni jim ještě zajistějí ty doživotní renty. Jo? Takže ty lidi, kteří řeknou, já nikam nepůjdu, stejně nic nezměním, nebo tohleto, tak tímhletím dali tamhle doživotní měsíční příjem 120 tisíc nějakému teličkovi, který škodí. Ano, vysloveně tak. Škodí. A já jo, jako příklad, pane Chytro, odstoupila senátorka paní Zuzana Baudyšová kvůli zdravotnímu stavu. Já si nepamatuju číslo volebního obvodu, vím, že je to okolo Horních Počernic. A byli tam kandidáti a samozřejmě mělo to nízkou volební účast. Ve druhém kole zvítězil syn režiséra Smoljaka, David Smoljak, s 6,8% jsem četl. To je asi 3,5 tisíce lidí. To znamená, že jestli je takhle nízká volební účast, tak ti, kteří chtějí tomu senátu dát za uši a nebudou volit, tak ti ostatní, no on patří samozřejmě k těm protinárodním, jo? Těm, řekl bych, loajálním k současnému establishmentu, tak tím jim dávají šanci. Je to i v těch evropských volbách. Ano. A tam je to ještě mnohem znatelnější. Ale důležitější. No, samozřejmě. Víte, tady je obrovský problém ten, že lidi tu Evropskou unii nebo ty evropské volby a všechno, co je s tím spojené, oni to nevnímají jako důležitý. Protože já se setkávám neustále s názory, co mě to má, co zajímat, mě zajímá, co je doma. Mě nezajímá, co je tamhle někde v Unii. 60% zákonů nám nařídí. Ano, ano. Brusel. To je něco, ano, je to tak. My v podstatě už si dávno neděláme vlastní legislativu. My jenom to upravujeme a opravujeme, ale jako něco novýho to vůbec ne. A to je právě obrovská chyba a je to chyba hlavně médií, hlavně veřejnoprávních médií, že ty lidi jsou takhle vlastně politicky nevzdělaní. Ale ono to je úmysl. A je to úmysl, samozřejmě. Protože jak správně jste řekl, ti přesvědčení eurohujeři k těm volbám půjdou, ano, a budou se těšit, že ta opozice s půdem sebezáchovy za prvé je rozdrobená, a za druhý ještě spousta lidí k tomu nepůjde k těm volbám. Proto já říkám, já osobně říkám vždycky, jdu volit SPD a budu volit jedničku a osmičku. Jo, protože tam jednička je Ivan David a osmička je generál Hynek Blaško. O nichž, o obou dvou těchto kandidátech jsem, a znám je osobně, jsem 100% přesvědčen, že jsou neúplatní. A takovýhle kandidáty bychom neúplatné, bychom měli volit. Ano, máte naprostou pravdu. Já teda znám ještě jednoho kandidáta, ale já říkám, nechci jmenovat radši. Já znám taky víc. Ale... jako ono není pravda zase úplně, že všichni europoslanci, třeba který tam byli doteďka, tak byli všichni úplně jako strašní, nebo by jeli s tím mainstreamem. Jo? Je tam jedna, dvě výjimky, ale taky to není to pravý ořechový. Není to ta... nejsou pro takovou tu razantní změnu. Ano, ano. Jo? I když my prostě potřebujeme do toho europarlamentu dostat lidi, kteří tam jasně řeknou a dost. Přesně a stačilo. Tak, ano. To, co tam říkali včera na té demonstraci, jestli jste to sledoval v televizi, že jste byl v Německu ještě, tak to, co říkala Marine Le Pen, co říkal Tommy, o všichni tam, co říkali, protože pokud by teď se láme chleba, jestliže teď se nezastaví to šílenství na zničení Evropy, tak za 5 let bude pozdě. Potom už možná žádná Evropa, Evropská unie nebude. Potom tam už bude chalífát a bude tam vlád půl měsíc. Ano. Takže to si musí všichni tohleto uvědomit. A jinak, když jste říkal o těch evropských poslancích, pane Chytro, Evropská komise vydala doporučení, která se rovnají zákonu v podstatě. Ano. Na, já tomu říkám, pro černošský zákon. Jinak se to jmenovalo nějak antidiskriminační ten přípis proti emigrantům z Afriky. Já jsem četl asi 26 bodů a tam jsou
jenom úkoly pro Evropany, žádný úkol pro ně, úplně nesmyslný. A co říkáte tomu, že všichni naši europoslanci, až na pana Payna, který tam měl za Svobodný, ale jak Svobodný už teďka změnili vůbec retoriku, tak on tam už nekandiduje, odešel ho ze Svobodný. A druhý byl Zahradil z ODS, který se zdržel hlasování a jeden ten tam ještě nebyl, ten poslanec. Všichni ostatní, včetně KSČM, včetně sociálních demokratů, pro tohleto protievropský zvedli ruku. Co na to říkáte? Co pak to jsou lidi, kteří zastupují nás, národ? Pane Chytro? Já vám to trošku rozeberu, jestli vy to dovolíte. Rozeberte to, proto tady jste. Tahle ta zpráva, kterou ta komise vydala nebo předložila, tak ona v podstatě s Českou republikou vůbec nemá nic společného. Vůbec. Protože my tady nemáme žádný černošský geta, nebo my se tady nepotýkáme s nějakou velkou africkou komunitou, nebo tak. Já když jsem to četl, tak jsem se teda zhrozil, protože jak jste říkal, tak samozřejmě tam jsou vysloveně ty pasáže cílený na původní evropský obyvatele. Ale ona ta zpráva byla v podstatě vydaná i z toho důvodu, že země jako Francie, Velká Británie, můžeme říct teďkom pomalu už i Německo, Španělsko, Itálie, že se potýkají s tím problémem, že jim se tam ty komunity těch Afričanů zvětšují a zvyšují, jo, jejich počty. A jak oni tam žijou, ty černoši? No někteří, že jo, ty nově příchozí, tak tam je to jasný. Ty dostanou ty kreditní karty s tím UNHCR logem a ty si chodí do bankomatu. Ale oni tam mají problém s těma, co tam přišli mnohem, mnohem dříve, před lety. A ty tam žijou ve slamech, ty tam žijou prostě v, já nevím, jak se tomu říká, v těch getech. Vyloučených lokalitách, se tomu říká česky. No a samozřejmě a tahle ta zpráva byla vlastně vypracovaná, nebo aspoň to tak bylo odůvodňováno, byla právě vypracovaná hlavně pro tyhle ty země, které se potýkají s tímhle s tím problémem, aby přestali vylučovat z té společnosti tyhle ty, řekněme, africké minority. Já vám to jenom přiblížím tak, je to asi taková situace, jako Česká republika a její romská minorita, jo. Prostě, rozumíte, je to prostě zase populistická, naprosto nesmyslná tlačenka, která spoustu lidí urazila, protože ona právně nemá žádný význam, jo. Ale je to prostě jeden z mnoha dokumentů, který zase jasně navazuje například na ten globální pakt o migraci, kde ono tam znova i v tom je zakotvená. I v tomto je, v tomto zařízení je zakotvená legalizace všech migrantů. Ano, protože vy máte v globálním paktu o migraci jasně odstavec nebo článek, nechtějte po mně už číslo, už je to další dobu, který vám popisuje vlastně, co je diskriminace, jak se nesmí diskriminovat, jak se má postupovat proti těm, co diskriminují a tak dále a tak dále. A jako ta agenda je rozsáhlá samozřejmě a to navazuje jedno na druhý. Jo? Takže co já na tohle to říkám? Já říkám, že tyhle ty zprávy jsou úplně zbytečný, jsou úplně k ničemu a jenom provokují lidi a žádný problémy neřeší. A jenom ukazujou tu, já si dovolím to říct, jenom ukazujou tu aroganci té moci a ukazujou, jak ty lidi jsou vlastně malinký. Jo? A to je velice nebezpečné. Tak a teďka vám ale budu trošičku oponovat, pane Chytro, s tím, že se nás to jakosi netýká. Týká, protože my tady, aniž by se to někdy psalo, tak my tady tuhle tu komunitu máme už poměrně rozsáhlou taky. A podle článku v Lisabonské smlouvě platí jedno nařízení pro celou Evropskou unii jednoznačně. Ano. To znamená, jestliže se tohleto je zaměřený na západní Evropu, tak to též bude platit u nás. To ano.
To a máte samozřejmě pravdu. Si vemte, tady jsou už rodiny z Černoši, jsou tady nakladně, najednou se tady objevili. Najednou se tady objevily ty zahalené ženský. Já jsem teď on viděl na hlavním nádraží spoustu. Ano. A oni tady začnou chodit do školy. Tam v té deklaraci není ani jedno slovo, že ty černoši, ty Afričani, platí to i teda Jana Araby, ale že musí umět řeč. To tam není jediný slovo. Ale je tam slovo, že až bude čas nastoupit do školy, že se nesmí stát, aby měli nižší známky, než je průměrná známka té bílé většiny. Není tam slovo o znalostech. No kde to jsme? A tady máte... Jinak, že by to byla diskriminace a to je zakázané. Ano. A tady máte otázku na to, proč byla udělaná inkluze ve školství. No samozřejmě. Jo. Všechno souvisí, to je samozřejmě tak naplánované. A teď se vrátíme ještě k té další důležité věci. Někdy v červnu by měl mě říkal poslanec Kobza červenec, jo, že se neví, jak se to ještě, ale už od června by měl dát premiér Babiš k ratifikaci Istanbulskou smlouvu. Prezident Zeman se k ní vyjádřil, že v podstatě je zbytečná, že máme všechno už obsažené v našich zákonech. A teď se vás, pane Chytro, zeptám, vy jste znalec Istanbulské úmluvy. Vy jste ji tam rozebíral, dokonce jste ji učil pana Babiše. Já jsem byl za panem Babišem s globálníma paktama, ale tu Istanbulskou úmluvu mám taky zpracovanou a taky už to všichni dostali. Teď se zeptám úplně na to, jako na křišťálovou kouli. Myslíte si, že to tím naším parlamentem, tato zrůdnost, která umožní krást děti, projde? Já si myslím, že nakonec neprojde a neprojdou ani s tím spojený ty sňatky homosexuálů. To je přílepek, ano. To je samozřejmě přílepek. Ono to totiž to souvisí, to máte ten genderový mainstreaming a tam máte těch proudů strašně moc, jo. Bohužel, ale ten genderový mainstreaming už je tady rozjetý roky a my ho máme i na školách. Důležité je k tomu jenom říct, že většina vlastně této legislativy nepochází primárně z Evropské unie, ale od Rady Evropy, protože ta se zaobírá lidskými právy. A tady je potřeba, ale nebo ta Istanbulská úmluva je důležitá v jedné věci. Ona v podstatě shrnuje a zakončuje nebo staví takovou tu špici, řekněme, té legislativy společně s tím manželstvím pro všechny samozřejmě, toho genderového mainstreamingu. Protože v té Istanbulské úmluvě máte napsáno, že se musí změnit postoje a mentalita společnosti. A pokud toto se dostane do legislativy, tak tam už je to pod plus ty další věci, které tam jsou, tak tam už je to jasný. Tam už člověk potom nemá právo na svůj vlastní názor, nemá právo na kritiku, nemá právo vůbec na nic. Nicméně to neznamená, že my už bychom velkou část, značnou část, a to bohužel i tu genderovou, neměli v naší legislativě ukotvenou. My, pokud by se tady jednou změnil nějak politický systém, nebo by se vyměnily alespoň tyhle ty liberální politické strany, řekněme za nějaký ty normálnější, konzervativnější, tak tam budou mít hodně práce. Protože ty legislativy je už tolik, jo, a to jak na národní, tak nadnárodní úrovni, že to dostat pryč, to bude opravdu nadlidský výkon. A samozřejmě to nemůžete vzít a všecko, že jo, protože je to propletený jedno s druhým. Splíct jako řetěz, jako prameny provazu. Ano, ale já se vrátím k té vaší otázce. Já si myslím, že ani istanbulská, že k ratifikaci Istanbulské úmluvy nedojde a sňatky homosexuálů uzákoněný nebudou. Protože je to velice žhavý téma. Je to téma, který se opět, stejně jako globální pakt, dostali mezi lidi. A veřejnost je samozřejmě
veřejnost se k tomu staví negativně. A když máme, když kdokoliv se prostě bude chtít udržet u té moci, tak on nebude schvalovat něco, co ví, že by mu to prostě sebralo ty volební hlasy. Jo, je to opravdu velice, a hlavně tam je důležitý ještě to, ono nám to v podstatě hraje na ruku, jo? Je to paradox, ale hraje nám to na ruku, že ústředním tématem obou těchto těch vlastně legislativních změn jsou děti. Jo? A na to jsou lidi. V Německu tam můžete zapomenout, Němci už berou děti pomalu jak prostě nějakej, jak hračku, když si koupí v hračkářství, jo? Myslím takový ty liberální, tyhle ty, jenomže těch je tam většina. A ty, co ještě jsou normální nebo konzervativnější, tak teda volej AFD, ale jinak držej pusu, protože jim nic jiného už nezbývá. Jo, ale já si myslím, že tady u nás, že my máme velkou šanci, že se tohle prostě neprosadí. Víte, tam je ještě jedna nebezpečná věc. Za prvé, sňatky pro všechny. To je obrovský problém. To by taky mohlo si vykládat někteří a známe právníky, že co není státem vyloženě zakázané, dovoleno, takže teda stát si může dovolit to, jenom to, co je povoleno, když to občan opráceně, co není zakázáno, je povoleno. Ano. Takže je docela možný, že by tady přišel nějaký muslim a chtěl by si tady vzít 9letou Aishu a na základě tohoto zákona, kdybychom my nebo mě to ratifikovali, uznali, tak on by měl mít právo a ta holčička by i měla mít právo se stát manželkou toho 50-letého muslima, jinak by to byla diskriminace. To je jedno nebezpečí. A druhý nebezpečí, to se vás ptám, jak vidíte fakt, pane Chytro, že by nikým nevolený neziskovky, nikým nesměly být kontrolovány, mluvím o grévi, ano. Měli v podstatě nejvyšší moc ve státě jako kdysi gestapo. Co říkáte na tohleto? Co bychom mohli dělat, kdyby se to, nedej bože, odsouhlasilo? No, tak my bychom asi moc toho, pane Kapale, dělat nemohli, protože to grévio není tajemstvím, že mají doživotní imunitu, ano, nejenom na sebe, ale i na všechny věci, které mají sebou. Takže jako tam my bychom s tím toho moc neudělali. My bychom potom museli opravdu... A rodinný příslušník. Ano, taky. My bychom museli jedině tu smlouvu jako stát samozřejmě vypovědět, což můžeme. Ano, každá smlouva vypovědět. Ano, což můžeme a jedině takovýmhle způsobem se toho zbavit. Nicméně, jenom pro zajímavost, to grévio třeba byly, já nevím, před půl rokem necelým v Rakousku, tak pochválili Rakušany, že jako se dobře teda tam prosazují ty práva žen a tak dále, nebo to se staví dobře v té otázce toho násilí na ženách, ale teda vytkli jim, že málo zohledňují genderový hledisko v mateřských školkách, jo, při výuce. Takže ve Vídni třeba máte právě mateřské školy, kde vám rozdělí chlapce a děvčata na dvě skupiny, a chlapcům dají panenky na hraní a děvčatům autíčka, o tom jsme se už taky bavili. Toto jsou prostě ty genderový ty. Jinak, já se vrátím k té první v rychlosti k té první otázce. Vy jste tam mluvil o před tím gréviem. Jo, vy jste tam mluvil o tom muslimovi, že by si tady mohl... To je právě ten problém, že spousta lidí si řekne, no jo, tak když se dva budou chtít, tak když oni se mají jenom rádi, tak ať se vezmou, když to nic nebude znamenat. Obrovský omyl. Protože je to obrovský zásah do legislativy, uzákonění něčeho takovýhleho. A samozřejmě ono ne náhodou se to jmenuje manželství pro všechny. Jo, proč se to nemenuje sňatky LGBT lidí, nebo jo, tam by ty lidi byly jasně definovány. Nebo homosexuální páru. Ano, no tak oni se do toho počítají lesby a transgender. Ale homosexuální pár znamená jak mužský, tak ženský přeci. Je to tak. Ale víte, pane Kapale, vy jste to řekl v podstatě skoro správně.
Ono by tady nedošlo k tomu, že by si tu mohl ten muslim tady, to děvčátko nebo tu malou holčičku jako vzít. Ale už by soudy začaly soudit tak, jak soudí v Německu, když ten muslim vlastně přijde s tou malou holčičkou a jako v té jiné zemi si ji vzal jako manželku, tak ten soud řekne, ne, toto není nezákonný. U nás to není dovolený, ale my to trestat nemůžeme a rozvádět taky nemůžeme, protože by to šlo proti těmhle právům a tak dále a tak dále. A samozřejmě on to manželství pro všechny potom v důsledku souvisí i s tím biznisem toho biologického lidského materiálu a dětmi, protože tady máte zase situaci, kdy v podstatě ono už se to děje dneska, že pár homosexuální nebo lesbický si v jiný zemi, v jiném státě, kde to legalizovaný je, nechají přes, že jo, náhradní matku odnosit dítě a tak dále. A samozřejmě to manželství pro všechny, tam je to potom propojený i se zápisem do listu, on je to docela komplikovaný. Ale každopádně toto v podstatě by legalizovalo částečně i u nás. Ono totiž to, tady je důležitý pro posluchače vědět jednu věc, že ta progrese liberální, týhle z tý homoloby a týhle tý genderový lobby, že ta se nezastaví. No. Protože teďkon se zlegalizuje teda manželství pro všechny, sňatky homosexuálu. No a co bude další požadavek neziskových organizací? No dalším požadavkem bude právě nároky na surrogátní nebo na to náhradní mateřství a v podstatě na ten obchod nebo ten biznis s tímhle s tím. Oni mi to samozřejmě vyvracejí, ta protistrana, protože já se s nima velice... Řekl, ne hádám, ale já s nima velice živě diskutuju každý den, protože mě neskutečně lezou na nervy. Oni se nezastaví a oni samozřejmě pojedou dál. A teď se zase znova vrátím k tomu vašemu k té vaší myšlence muslim a dětská nevěsta. V roce 2017, když se uzákonilo manželství pro všechny v Německu, tak to byly právě svobodní demokraté, myslím, FDP a zelení. Okamžitě, hned ten den, když se to uzákonilo, tak začali vykřikovat, že chtějí, když je to teda pro všechny, že chtějí tedy, že jo, aby to bylo rozšířené na další skupiny osob. No a už tam chtěli právě to manželství přiřadit více jak dvou osobám. Ano, jo? To je další problém. A jsme u toho prostě. Ano. Ta progrese bude neustále pokračovat. Ale co je k tomu manželství pro všechny ještě velice důležitý říct, je jedna naprosto zásadní věc. Zastánci, jako nezisková organizace Jsme fér, brečí a hlásá a na transparentech, že každý má právo na lásku, každý má právo na rodinu a každý má právo tedy na manželství. Což je samozřejmě naprostý nesmysl a naprostá lež. Protože právo na lásku, to neurčuje žádný papír a žádný podpis na něm. Právo na rodinu je kravina, protože rodina není vůbec, ale vůbec nikterak právně definována. A manželství, právo na manželství, to je nesmysl, protože i Evropský soud pro lidská práva v roce 2010 jasně řekl, že manželství není lidské právo a že pokud nebude uzákoněno v členském státě Evropské unie manželství pro osoby stejného pohlaví, tak se nejedná o diskriminaci. Není to diskriminační. Takže pokud se tedy bavíme o nějakých nárocích o právu a diskriminaci, tak je to holej nesmysl. K
K tomu se, pane Chytro, vrátíme po přestávce. My si teď pustíme, jsou hodinky, přestávku, pustíme si nějakou muziku. A vážení přátelé, vy po přestávce vidím, že už píšete SMSky, po přestávce budete moct volat na telefon 731 720 756 a klást panu Chytrovi otázky, je připraven odpovědět na všechno. Ano. Takže my si teď jdeme čtvrtodníky odpočinout a ve 14.09 se budeme těšit na slyšenou. Ano. Máme po přestávce. Ještě jednou vítám pana Zdeňka Chytru. Dobrý večer. Dobrý večer, děkuji za pozvání ještě jednou. Tak a protože tady máme nějaké SMSky, tak já je vemu a znovu opakuju, můžete volat na telefon 731 720 756. Tak pane Chytro, první otázka na vás od posluchačů. Moc vám děkuju, jste super chachaři, pravý hrdinové dnešní doby jste oba. Milan z Ostravy. Poděšilo, děkujeme. Tak jdemu další. Pane Vladimíre, je to Angola, která zakázala islám, píše Leoš Bucký. Samozřejmě, děkuju, pane Bucký, já jsem si nebudu vzpomenout, Angola úplně zakázala islám. Takže že to připomněli. Dobrý večer, pánové, to upozornění pana Hamáčka mi připomnělo pohádku Císařovi nové šaty. Taky nesmíme nahlas říct to, co vidíme. Ivana, co vy na to říkáte, pane Chytro? Je to úplně vynikající přirovnání. Úplně naprosto trefný, ano. Tak, dobrý večer, vážení. Hovořili jste o Notre Dame i prezentovaných možných příčinách. Přimlouval bych se za to, aby zkraty a nedopálky, které působí podobné tzv. Nehody, byly pojmenovány jako například tropické bouře a hurikány, tedy třeba Abdul, Mohamed a podobně. Co myslíte? To je otázka na vás. Myslíte, že Ahmed, Mehmed a Mohamed, že my jsme je pojmenovali? Na to je dobrý vtip. Každý nedopalek. Ano, ano, na to je dobrý vtip právě v Německu tři nejčastější dětský jména. Ahmed, Mehmed, Mohamed. Ano. Jo, takže. A druhá. Pár dní po Francii zabránili jednomu zkratu z kanistry, nebo nevím, za to nebyl nedopalek, založit požár v katedrále v New Yorku. USA náš vzor a takový xenofobové, že s pozdravem Jirka z Pardubic. No. O tom, o té katedráře v New Yorku, máte o tom informace? Já jsem to sdílel a zadrželi tam jednoho člověka, který tam přišel s kanistrama do té katedrály. A my, když jsme se bavili o Rotterdamu a o těch vlastně o těch incidentech v těch kostelích, protože novináři to potom začali dávat do souvislostí s jinýma incidentama, tak v Mnichově v Německu se stal taky incident při velikonoční mši, kdy tam vlastně do katedrály vtrhnul islamista, ano, ano. Nebo muslim, křičel tam Aláhu Akbar, rozházel tam petardy a v podstatě v panice potom tam tuším 26 lidí bylo zraněno. Nicméně okamžitě, když se toto stalo, tak už média psala, že duševně nemocný jedinec. Ano, četl jsem. Ale co se neví, tak já nevím, jestli portugalský nebo španělský deník, abych nelhal, tak napsal, že to on nebyl sám, že byli tři a že to byl regulérní teroristický útok, který se nezdařil tak, jak byl naplánovaný. Jo, takže a to napsal ale mainstream, to nenapsali nějaký alternativy. Akorát to nenapsal německý mainstream. Ani tady se o tom, já jsem to nevěděl, tohleto. O tom útoku vím a už v té Paříži to četla Soňa ve zprávách, tak tam každý den 3 až 4 útoky na kostely a měsíčně jich je přes 350 a celkem bylo poškozeno 1116 kostelů v Paříži, ne, ve Francii. Pane Chytro, znova říkám, využijte toho, že je tady pan Chytra. Co byste řekl na jednu věc? Vysvětlete nám z vašeho hlediska, co vede pana Junckera a všechny ty, kromě toho, že jsou to figurky, ale co to vede, jaký to má všechno smysl. Já jsem četl nedávno nějakého idiota z Anglie,
který psal, ne, pardon, ze Spojených států, který napsal studii, že ta migrace z té Afriky a z toho Blízkého středního východu je nutná, protože by jinak za 20 let neměl kdo na budoucí důchodce pracovat. Přitom vaše ministryně sociálních věcí a práce a sociálních věcí, nevím, jak se jmenuje, to si nepamatuju. Já tam taky teďko nevím, kdo tam sedí. Ta hlásila, že mají jenom, že chtěli průzkum a že 0,8% všech těch dotazovaných migrantů, co jsou v Německu a berou dávky, tak ne, že chtějí pracovat, projevili ochotu. Aha, oni projevili. Oni projevili ochotu pracovat. Viděl jste tam nějaké migranty v Německu pracovat? Ale jo, viděl. To zase. Ty nové, nebo jsou tam ti starší? Třeba Turci dělají tam ty původní. Viděl jsem jednoho novýho, jenom aby to trošku přiblížil. Aha. Já jich vidím desítky, možná stovky denně. A jednoho jsem teda viděl pracovat v McDonaldu. Neuměl ani slovo německy, anglicky, nic, jenom se tak jako usmíval, ale snažil se. Takže to byl jeden. Jeden. Já jenom tohle tu informaci doplním o další čerstvou zprávu. Jak si paní Merkelová v roce 2017, ne 2018, strašně libovala v tom, že když ti nově příchozí, ti migranti tedy dostávají ty sociální dávky, takže oni je vlastně utratí v tom Německu a v roce a rok předtím vlastně o 1% zvedli hrubý domácí produkt, tak teď je to pár dní stará zpráva, vyšlo najevo, že už to není 1% do plusu, ale že už je to 1% do mínusu. Takže ono se to začíná vlastně stávat i, řekněme, kontraproduktivním. Jo? I už to není ekonomicky pro ten stát, protože to je jasný. Tenhle model se nedá udržet dlouhodobě, to je jenom prostě, že jo, oblbovák na lidi. Já jsem, pane Chytoček, dokonce takový součet, kolik peněz v roce 2017 odeslali všichni migranti ze západní Evropy, z celé západní Evropy, ano, do svých zemí a v roce 2018. A v roce 2018 se jednalo asi o 360 miliard přepočtu na našich korun. To znamená, že ti migranti nepracují, dostávají dávky, které, ano, si vybírají z Evropská unie od našich daní, ano, českých zemí, a oni ty dávky posílají pryč. To znamená, my živíme nejenom ty migranty, ale i ty státy ostatní. Ano, to není žádný tajemství, o tom psali normálně oficiální německý média, píšou o tom v podstatě průběžně už poslední 3 roky, a ono není čemu se divit, protože on to přesně tohleto nařizuje i globální migrační pakt. Tam jasně se v tom odstavci píše, že se státy zavazují k tomu posilovat ekonomiku komunit a zemí původu tím, že jim usnadní vlastně tyhle ty převody do těch peněz do těch jejich zemí původu, a že tyto převody nebudou nadále smět být spoplatněny. Takže oni vlastně z toho trendu, který už tam byl zavedený, teď se bavím o Německu, tak to dali jenom na papír a udělali z toho závaznou legislativu. No, je to ale hrozný. Je. Protože my v podstatě si platíme naše vrahy. Protože já jsem tačil to zase, a to je moje otázka další. Co říkáte tomu ohromnému počtu lidí, kteří za prvé přišli o život a za druhý byli napadení, když už se vůbec neeviduje znásilnění, třeba ve Švédsku. Jak je to v Německu? Tak, ještě to tam někde oznamujou? Tam se to eviduje, ty statistiky se vedou. Ale tam v Německu je zakázaný evidovat statistiky na základě
etnické příslušnosti a na základě původu. Jo, takže oni vám proto, my se setkáváme v médiích, v novinách, v různých statistikách a tak dále, ve zprávách s tím, že Němec provedl tohleto a támhleto, Němec udělal tohleto a támhleto, protože oni samozřejmě, spousta z nich, samozřejmě to taky není tajemství, dostává rovnou i německé občanství. Takže oni to obcházejí tímhle s tím. Když už se bavíme o těch statistikách, tak já jenom doplním, že sice minulý rok byla, na to si určitě posluchači také pamatují, vyšla v Německu tedy ta skvělá zpráva, nejdřív o tom napsal Die Welt a Focus Online, že tak nízkou kriminalitu, jakou jsme měli, taková tu nebyla. Jenomže po třech dnech, když vlastně bylo to na nátlak veřejnosti, protože samozřejmě to vyvolalo obrovské emoce, tak oni tu zprávu upravili. Tu první zprávu přinesla tady v Čechách i Česká televize, ale tu upravenou, co Welt vlastně přinesl po těch třech dnech, tak tu už tady nikdo nezmínil. Ona, ta statistika totiž byla udělána celkově. Tam byly do té statistiky zahrnutý i takový v podstatě nesmysly, jako krádež peněženky, nebo nadávka, protože tam Beleidigung je taky trestný čin, nebo přestupek minimálně a tak dále. A to bylo všechno do toho jednoho balíku udělané. A samozřejmě v kontextu celého toho balíku, kde máte k tomu i to znásilnění, vraždy a tak to jakože kleslo. Jenomže oni už neřekli, a to právě uvedl Die Welt po těch třech dnech, že vlastně oni skoro téměř vymizeli ty činy trestní, ty lehké kriminality, ale výrazně vylítly nahoru právě ty závažné trestní činy, jako drogové delikty, znásilnění, těžké ublížení na zdraví a samozřejmě vraždy. Jo, takže ona celkově ano, ona trošku klesla, ta kriminalita, ale vylítla úplně ty nejzávažnější, jo, to nejhorší z nejhoršího. A samozřejmě stoupá to. Já jsem četl, další otázka, teď jsem nedávno četl, že dělali velkou anketu v Německu, koho Němci mají a nemají rádi. A ku podivu tam klesla nenávist, abych tak řekl, k LGBT komunitě, ale, a to byly velmi překvapení, zvedla se neoblíbenost migrantů. Takže Němci dneska už skoro v 70% odmítají migraci. Ano. Ano, je to tak, já jsem to četl taky. Co se týče LGBT komunity, tak Němcům nevadí, ale ono je to tam podobně jako u nás. Některým nevadí a většina si toho nevšímá. Samozřejmě tam ta liberální progrese už je mnohem dál než u nás a tam se nikdo nepozastavuje nad tím, když se v Berlíně udělá veletrh dětí třeba. Jo, já to potom... Já jsem to četl. Já to... Strašný. Já to potom třeba trošku vysvětlím, ale tady jde o to, že ti migranti, oni vlastně ovlivňují životy těch lidí přímo. Ano. Jo, a pro ty lidi je to znatelný a je to citelný. A tím, že samozřejmě se neustále zdražuje a klesá životní úroveň, i když pomaličku, ale klesá životní úroveň Němců, a to se dostáváme právě k tomu, co jsme říkali, nebo co říkáme už od začátku, že lidi se začnou ozývat teprve tehdy, až jim začne padat životní úroveň a sáhne se jim na peníze. Podívejte Francouze. Ano. Takže už to začínají pociťovat, ale to není ten jediný důvod. Samozřejmě ta kriminalita tam hraje zásadní roli. Tak tam je jasný, že ty Němci prostě už se, řekněme, lidově řečeno probouzej a začínají proti tomu vystupovat. Já jsem viděl jednu reportáž v Kreuzbergu,
kde ti, co házeli těma medvídkama, jo, po těch, na tom, na těch nádražích a vítali je po těch, co protestovali prostě, co nechtěli tu migraci, tak házeli po nich ty dlažební kostky a to. Tak tam za nima přišel štáb, to jsou takový dílny, volnočasový bych to nazval česky, a řekli jim, no víte, my tady potřebuje město, Berlín, někam dát ty migranty, tak půlka těch dílen vám sem nastěhujeme ty migranty, protože se s nima musíte dělit, bude to skvělá multikulturní příležitost, zblížení a tak. A to se jim nelíbilo. On tam do té televize, tenhle ten levičák, ten vítač, on tam řekl, no víte, ale to nejde, my potřebujeme prostor na to naše umění, jo, na ty jejich čmáranice, já nevím, co všecko, víte, jak asi vypadá to moderní umění, že? Vím. Takže najednou ne, najednou to nejde, nechtěje. Jo, takže ono samozřejmě, jakmile se tohleto začne dotýkat těch lidí osobně, tak ty lidi se začnou ozývat a začnou měnit tu stranu. Je to přirozený a ten vývoj prostě tímhletím směrem bude směrovat dál. Vysvětlete veletrh dětí. No tak ten veletrh dětí... Já teda vím, ale posluchač. Tam jde o to, že vlastně úplně jednoduše, že člověk přijde na veletrh, kde se prezentují různé reprodukční zařízení, reprodukční kliniky a ty tam nabízejí svoje služby. A nabízejí tam služby teda speciálně pro oplodnění vajíček a různý balíčky, kdy teda jeden ten proces, nebo to umějí oplodnit, stojí $50,000 a provádí se na Ukrajině, to je takový standardní balíček, mně se teda o tom blbě mluví, protože to je hrozný, ale tohle je právě důležitý v souvislosti s tím manželstvím pro všechny a s tou LGBT komunitou, protože samozřejmě u nás to není tak jednoduché a hlavně to nezákonný. Surogátní mateřství u nás prostě není možný. Takže ani v tom Německu to není možný a přesto to tam povolili, přesto tu reklamu nebo německý stát nebo berlínský senát, řekněme, povolil. A samozřejmě, že jaká bude klientela po tom, co se to uzákoní, to manželství pro všechny, je jasné. Jasně, ano. A je jasný, proč se to dělá, no, proč se to chce uzákonit. Protože podívejte, vy tam nemáte jenom, že na tom vydělají ty reprodukční kliniky. Na tom vydělají i ty neziskové organizace, které teď za to lobují, za to manželství pro všechny. Protože kdo bude zprostředkovávat, kdo to bude všechno organizovat? Ano. No neziskovky za úplatu. A když ne za úplatu, no tak zase za dotace od státu. Jo, a toto jako je prostě, to je pro mě osobně, je to silně nemorální, je to kupčení s dětmi, i když třeba ještě nenarozenými, ale já jsem zásadně proti tomu, aby se nám tady prostě z přirozeného nějakého řádu dělal těžký biznis, kšeft. A ono stačí, že ta morálka už té společnosti je tak dost teda za ty roky zničena. Tady. Dobrý večer, Pepa ze Severu. Já zdravím Pepu. Otázka na tělo pro výborného Zdeňka. Koho bude volit do EU? Já nebudu říkat, koho budu volit do EU. Je to tajná volba. Já chci být spravedlivý. A já když jednou nebo několikrát jsem řekl i tady na rádiu, že se nechci vměšovat do těch eurovoleb, do toho politického boje, tak já jsem se rozhodl tentokrát, že ani nebudu zmiňovat toho, komu ten lístek hodím. Ale tak samozřejmě oni lidi asi tušejí, komu lístek hodím. Tak já se tím netajím, já budu volit SPD a budu křouškovat jedničku a osmičku. Další otázka. Vážený pane Vladimíre a pane Zdeňku, v jednom z vašich rozhovorů pro naše rádio jste zmínil, že máte v úmyslu se vrátit do České republiky. Platí to ještě, ptá se Marie.
Určitě, akorát pro mě nenastal, jak se říká, ten pravej nebo ten správný čas, protože víte, já si to vždycky naplánuju, že tak, že já udělám jeden projekt nebo nějakou kampaň, třeba na ty globální pakty, a vždycky si řeknu, a pak už skončím, vrátím se domů a budu trošku jako prostě volnějc, protože ono dělat tyhle ty věci při práci je hrozně náročný. Je to náročný a pro mě je to i frustrující v tom, že já nemám čas dělat věci, který bych preciznějc, jo, který bych dělat chtěl, že musím opravdu to hodně osekávat. A ono vždycky přijde něco novýho, jo, a výhoda toho, že já jsem vlastně ještě pořád v tom Německu, je ta, že já tam mám pořád ty informace vlastně jako z první ruky. Já jsem přímo u toho, co se tam děje. A já vždycky, když vidím, že něco tam se uzákoní, něco tam se semele, že to do půl roka přijde k nám. Ano. Ještě v roce 2015, když jsem tohle to řekl, tak se mi lidi smáli a řekli, Němci nám tady nevládnou, protože oni to lidi hned vzali, takže nám Němci tady vládnou. Ale dneska už to lidi vidějí. Jo? Protože manželství pro všechny EHFR, ale rok 2017. A podívejme se, co dneska. Už je to u nás. Už to chtějí tady. Jo? A to je prostě všechno. Zákaz kouření celoplošnej. Byl v Německu do půl roka, byl u nás. Jenomže v Německu, tady se musím trošku zasmát, v Německu tam ho částečně zrušili, protože lidi si tam samozřejmě nedali říct a na těch nádražích vlakových a to kouřili stejně. Takže nakonec toho ustoupili a tedy dali tam ty kuřácký žlutý zóny zpátky a popelníky. Jo, a najednou bylo po bordelu a už si nikdo nestěžuje. Takže akorát u nás je to všechno takový prostě, že se to... Poturčenec horší Turka. Poturčenec, ano, přesně tak. Otázka, dobrý večer. Pane Chytr, vy jste při posledním pořadu ve Svobodném rádiu slíbil, že se podíváte na AFD, jestli opravdu požaduje zrušení Benešových dekretů. Zjistil se nějaké podrobnosti? Ptá se Vratislav. Ano, já jsem... dostal vyjádření, nebo ne písemný, protože oni, víte, ono s těma dekretama, ona je to otázka vždycky lokální. Sasko a Bavorsko do toho hodně šijou. Nebo hodně šijou v tom kontextu toho. Oni to vlastně v Bavorsku, to tenkrát tuhle tu otázku otevřela ta mládežnická organizace, kterou AFD potom rozpustilo a padly tam nějaké trestní oznámení, protože to udělali bez svolení té základny a vlastně toho celospolkového vedení. A ta starší událost je ještě za fungování Frauke Petry ze Saska, kdy ten jejich tiskovej mluvčí taky napsal takový ten článek o tom, že by jsme to měli nějak zrušit, já už si přesně nepamatuju, co tam bylo. Nicméně poslední vyjádření, který jsem dostal, tak bylo takový, že na celospolkovým na celospolkový úrovni AFD Benešovy dekrety vůbec nemá jako žádný téma, vůbec to nemají jako ani v programu, že by to do budoucna někdy měli nebo chtěli řešit a že právě tyhle ty hlasy, pokud se něco objeví, tak se to objeví právě jenom z těch lokálních jo, nebo z těch zemských prostě buněk, ale já nemůžu zase, jak se říká, nemůžu za nikoho strkat ruku do ohně, opatrnosti není nikdy na zbyt a je potřeba ten vývoj dál sledovat a jakmile se něco objeví, tak o tom prostě informovat, protože to ujištění, že AFD jako to hlavní vedení to prostě nebude nikterak řešit a nemá to v plánu, tak toto ujištění jsem dostal, ale jak se budou chovat prostě ty, jo, jiné organizace, to já nemůžu, to já bohužel nemůžu takhle říct. Proč, když jste dostali AFD do Bundestagu, proč okamžitě Frauke Petry odešla?
Tak víte... A založila si nějak Bláhu? Jo, tak to už je takový jako... No víte jak. No tak to je ono v podstatě je to... na nic, jo, ale... Je. Ona je vyhrála, nebo v podstatě ve vedení AFD byla, dostali se do parlamentu a ona potom odešla, oni vyhodili, nebo co ne. Se tam stalo? Tak tam se stala úplně jednoduchá věc a my to známe i tady od těch našich politických stran, tam bylo přece hlasování o novém vedení AFD, o tom vrchním vedení. A tam se dostala Alice Weidel a Roland Gauland. Myslím, že se jmenuje Roland Gauland. A Frauke Petry prostě nějak neunesla tenkrát tu porážku, tak se naštvala. A v podstatě šla pryč. Jinak AFD trošku jenom přiblížím historii dvouma větama. AFD byla původně založená strana lidma nebo vysokýma profesorama z univerzit a ty se věnovali hlavní téma, měli právě vzdělání a to vysokoškolské univerzitní a tak dále. Potom se do toho AFD právě dostali lidi jako Frauke Petry a tyhlecti a jakmile přišla ta migrační krize, tak lidi kolem Frauke Petry a Höcke a tyhle další vlastně to vzali jako za svý téma. A tím vlastně to byl počátek vzniku té AFD takový, jaký ji známe dneska. Samozřejmě, že Frauke Petry už tam není, trošku se to tam obměnilo, ale aby si zase posluchači nemysleli, že AFD jako jede jak po másle a nejsou tam prostě nějaký jako rozbroje nebo vnitří, samozřejmě, že jsou jako v každé politické straně, ale žádný zemětřesení se tam zatím teda politický nechystá. Takže, to... Takže takhle, tady další otázka tady není, tak se budu ptát já. Tady mám dva nepřijaté telefony, takže můžete volat, protože já se koukám na pana Chytru a nevidím. Je, tak já mluvím asi moc dlouho. Ne, já se koukám, to je ono, když tady někdo je, takže mě uniká, protože mám vypnutý zvonění, aby to nerušilo. Zeptám se, pane Chytru, vrátíme se k nám do naší scény. Teď jsme svědky, já už jsem o tom sice v krátkosti mluvil, utekli jsme od toho, útoku na jedinou, já to tu říkám takhle, jediná strana s vlasteneckým programem u nás v parlamentu je SPD. Jsou tam také vyplavlený na povrch to, co se stalo v AFD, tak se stalo i v SPD. Myslíte si, že může existovat nějaká strana nebo hnutí, která by se těmto personálním problémům vyhnula? Je to vůbec možný? Je to v lidských silách? Já vím, že to bylo, podívejte se na Václava Klause mladšího. Teďka chtějí vyhodit poslankyni, která pro jeho odbornost ODS ho nechtěla odvolat z funkce šéfa školského výboru. Myslíte paní Zahradníkovou? Ano. No, paní Majerová Zahradníková, ona už byla, tuším, odejita, nebo odešla sama? Ona odešla sama. Z klubu, ale ještě ze strany. Ještě ze strany. Dobře. Dneska jsem dočetl. No, víte, já si myslím, že tomuhle tomu se asi 100% nikdy nezabrání. Že tomuhle tomu se asi nikdy nezabrání, je to škoda a bohužel většinou ten problém těch odchodů, co jsem tak já zaznamenal, tak samozřejmě jsou buď to, že tam probíhá nějaký boj o pozici, anebo opět peníze. Peníze. Jo. A to je prostě, to je, jak on se říká, že je to metla lidstva, ale já si myslím, že je to hlavně metla politických stran. Jo. Jinak paní Majerová Zahradníková, jako já teda před ní smekám, protože to, že se dokázala zastat teda Václava Klause mladšího, tak byla odvážná a hlavně to, co předved pan Fiala z ODS, aby si někdo teďkon Petr, to nespojil, Petr Fiala,
a jak se vůči ní vyjádřil, to bylo opravdu sprostý. Jo, to už, ale zase je vidět, že ODSK prostě se nezměnila v tom svém jádru a že patří tam, kde je. Ano, jo. Ano. Je tam. Jinak Václav Klaus, už si taky novináři ptali, jestli hodlá vystoupit z ODS a vstoupit do strany, kterou zakládá Václav Klaus, a ona ještě není rozhodnutá. Samozřejmě říkala, že odešla z klubu, ale nechce odejít z ODS. Uvidíme, jak se to bude vyjadřovat. SPD se k tomu v podstatě postavilo, respektive takhle, tento problém postihlo SPD taky, protože to postihne každou stranu, postihlo to KSČM. A když jsme u toho té KSČM, pane Chytro, co říkáte na to, že podporou oligarchy, KSČM vlády oligarchy, takže se zpronevěřilo svýmu stoletýmu fungování. Ani za okupace, za druhý světové války, oni se nespronevěřili. Nekolaborovali, jednotlivci ano, ale ti to? Víte, já vám upřímně musím říct, že já poslední roky KSČM moc dobře nerozumím. Já totiž jsem úplně ztratil tu nit nebo ten směr, kam a jakým oni vůbec chtějí jít. Co chtějí. Protože jejich obdoba v Německu, Die Linke, ano, tak ty to mají jasný. Ty mají jasně daný směr, a ty jasně deklarujou, s kým ano, s kým ne, jakým směrem a tak dále a tak dále. Ale naše KSČM, jako já nevím, jak bych to... Víte, oni ani ty poslanci nejsou jednotní v otázkách týkající se například migrace anebo genderové ideologie. Ne, nejsou, ano. Ale teda tady, abych byl zase spravedlivý, tak to není jenom KSČM, jo. To máte třeba i v ODS, ale pozor, i třeba u Pirátů, jo. Tam jako většinově je to jasný, ale jsou tam i poslanci. Víte, když jsme u těch Pirátů, jestli mi dovolíte, dovolím, tak oni dělají podle mýho teda pohledu, názoru, oni dělají dobře jednu věc, že oni nic nedělají. Ano. Protože oni nejsou na očích, nejsou zas až tak kontroverzní v té poslanecké sněmovně a tak vůbec. A v podstatě oni vědí, že oni vlastně nabírají, jo, na popularitě. Nebo nabírají na těch svých hlasech. Tak. Já se obávám, ale ono to asi tak bude, že v parlamentních volbách oni půjdou docela dobře nahoru, protože ČSSD, to je jasný, ta jako je zkrachovala a půjde ještě dolů. No, jaký tu máme potom jiný strany, TOP 09, tak ty taky. To už taky. Jo, a ty lidi, oni podle mýho, oni půjdou právě k těm Pirátům. Ale teď budu trošku dělat prognostika ze sebe. Uvidíte, že až oni budou ve vládě, já si myslím, že tam teda budou, že až oni budou ve vládě, tak tam přesně začne ten kolotoč, že oni se názorově mezi sebou neshodnou, protože oni jsou tak demokratický, že v podstatě každý si tam může jakože všechno, on to Bartoši několikrát říkal, my si to tady demokraticky volíme a nikomu nic nepřikazujeme a nezakazujeme, ale přesně tohleto, to tu stranu rozloží stejně tak, jako jí to rozložilo v Německu. Jo, takže oni už k tomu spějou. Oni už k tomu spějou. Podívejte ale... se na pana primátora Hřiba. Ježiš, no. Jo, který zná komunální politiku, protože to viděl z internetu. Mm. A jeho návrat k bolševismu 50. let, co se týče soukromých bytů a vůbec neosazených bytů, že to chtějí víc zdanit a já jsem zvědavý, kdy přijdou s tím, že je budou brát těm lidem, jo? Tak s tím přišli teďko v Německu, že jo, v Berlíně. Ano, v Německu přišli, právě proto říkám, kdy k tomu přijdou. Ale víte, kdo to začal dělat první v Německu? Kdo? Adolf Hitler.
přezabírali židovský byty, židovský obchody. Teď to známá věc. Další věc, teď Piráti se zase porozhádali na Praze 4, vyhodili tam a tak dále. A čím dál tím víc se odhalují. A čím dál tím víc. A další věc. Praha. Co říkáte tomu, že vyhazujou Piráti, protože vládnou Praze, jednoho člena dozorčích a správních rad za druhým v pražských firmách pod magistrátem a dosazují si tam svý lidi a svý známí? No, tak co bych tomu říkal, tak tady dopadnou tak, že to, jak to tady vedla ODSka ty roky, roky dozadu a dlouhý roky, že tam budou zase takový lidi, jako byl pan Janoušek a Jan Tyk. Tak, no, takže tady se prostě ten systém nemění. Tady se opravdu mění jenom ty figurky. Ano, jo? A je to jedno, jestli to komunální politika nebo ta vysoká, že jo? Já si právě říkám, že to je dobře, že vyhráli teď ty volby v Praze. Hmm. Protože, vy jste řekli si správně, komunistům se celé roky vyčítalo, že nemusí hnout prstem, že stačí, aby byli. Nikdo se s nima nebaví, nic nedělají, nikde nejsou a rostou, a měli furt svých 13-15%. A teprve až teď jim to klesá dolů, protože se projevují tak, jako se projevují. A vy jste říkal, že jim nerozumíte. Já jsem jednou řekl, že se obávám, že se KSČM, já se přitakle musím říct, co říkáte, pane Chyto, na to, že by měla být čistě levicová strana v parlamentu kvůli vyváženosti taky. Já si myslím, že... Jak se na to díváte? Že by měla být, protože ta politická konkurence tam musí být. Přesně tak? Musí být. Jinak, jako jak člověk zjistí, že něco dělá třeba špatně, nebo jo, tam jako nedokážu si... Protože pokud bychom měli vládu jedné strany, tak tu máme zase totalitu, že jo? A to asi nikdo nechce. Jo, takže to zastoupení by tam muselo... Ale víte, jako já tady postrádám prostě už roky ten výběr mezi pravicí a levicí, mezi liberálníma stranama a konzervativníma. To tady prostě už není. Ale ono to není ani v tom Německu. Ne. No, není. Není. Protože jediná konzervativní strana je opravdu to AfD. Ty převzali vlastně tu rétoriku 90. let CDU, CSU. Jo, a to CDU, CSU, když to jsou normální liberálové. Ano, to jsou eurověři, to jsou liberálové. Ano, takže, a já když jsem se na to ptal, já už nevím koho, ale tak víte, co mi bylo odpovězeno? Ale tak, když na tom není přece nic špatného, že se z této strany, že se přetransformovala na liberální směr. Vždyť tak si to vyžaduje globální situace. Já říkám, ale co má tu globální situace společného s tím, s vlastním nějakým vědomím a svědomím a s nějakým vlastním úsudkem a názorem. No právě. Jo? A to je právě ono. A tady se změnila tak jako sociální demokracie. Už dávno není strana pro 10 milionů spodních, jak říkal prezident Zeman, ale je to čistě klientelistická strana, jako byla ODS. Takovou se stala teď i KSČM. Takže my tady máme něco podobného, co se stalo s CDU, CSU, tak u nás se to stalo se všema stranama. Tady já to nevidím jinak. Co se týče toho problematiky LGBT a toho, tak tam jsou tvrdí lidovci, musím uznat. Ano, lidovci jsou v tomhle tom a já si za prvý, ono to vyplývá už z toho, že mají v tom už názvu, že jo, křesťansko-demokrata, že tam to propojení s tím náboženstvím, to je první věc. Ale opravdu tohle musím lidovcům taky nechat, že oni do toho jdou velice. To je pravda. A nebejt tam, tuším, že paní Šojdrový a jejich sirotků. Extempore. Jo, to extempore. Tak je tam i pár dobrých poslanců, který mají opravdu zdravý právě názory, co se týče i té migrace. Aha. A můžu říct, že protože já to sleduju napříč tím politickým spektrem naším,
že ti lidovci mají vlastně jedny z takovej, nabízejí i ta, oni jako jedni z mála nabízejí i to řešení, jo. Ano. Oni nejsou, jo, tam se nedá mluvit o tom populismu, jako když prostě tady nějaká nová pidistrana, jak jsme se o nich právě bavili, jo, řekne, zahradíme hranice, uděláme tohleto a zastavíme migraci. A neřeknou jak. Ale neřeknou jak. Přesně tak. Jo. Takže a tohle z toho třeba KDU ví, nebo a těch, že jo, pár poslanců, co tam je, tak ty to vědí. Ty na to mají, že jo, ty postupy a to nějaký. Aspoň nabízej aspoň nějaký něco. To řešení. Takže jako tam musím říct, že co se týče tedy genderové ideologie a ty migrační krize, tak tam se mi KDU líbí. Jinak se mi KDU nelíbí. Víte proč? Oni by měli docela šanci u lidí, kdyby udělali jednu věc, a to tu, že by ukázali ten směr, právě ne ten liberální, ale ten konzervativní. Jenomže tam máte, že jo, křídlo ten, jak on se jmenuje, Herman a Bělobrádek a tyhle, ty jsou takový, jo. To jsou lavírovací. To jsou lavírovací. A to tu stranu silně poškozuje. Protože tam jsou opravdu dobrý lidi taky, co jsou konzervativní, jo, a já je mám rád. Na druhou stranu, oni se dali k tomu demobloku a ten demoblok se vyjadřuje teda hlavně panem Kalouskem a TOP 09. Jenom, ty mají jeden jediný program. Ano. Nadávat na Babiše, ano. Nadávat na všechno, co udělá a přitom zapomínat na to, co dělali oni. Ano, ano. A takže tam jsou ty lidovci stejně na ty lodi, jako je třeba ta TOP 09. Ale to mě hodně mrzí, řeknu, jo. To mě hodně mrzí, protože jako demoblok to je opravdu něco strašného. To je populismus čerej. Ano. To je mediálně živený populismus a štvanice, jo, proti někomu. A mně toto přijde už odporný. Taky Andrej Babiš není můj šálek kávy taky. No, koho by byl. Koho by byl, že jo. A zeptám se vás, pane Chytro, na váš názor, proč podle vás on má neustále tak velkou popularitu u lidí? Protože, jak jsme se teďkom bavili o tom demobloku a plus o dalších různých těch aktivistických skupin, který jdou proti němu, tak v podstatě oni z něho udělali obětního beránka. Mediálního obětního beránka a tím vlastně on získává, ono to působí úplně opačně. On získává na té popularitě ještě víc. Mám, jo? Stejný názor. Takže to je jeden důvod. Druhý důvod je ten teda, a to je klasicky, že jo, už od té doby, kdy vlastně vstoupil do politiky, že on je ta silná osobnost, protože on má ty peníze, on má ty firmy, on to umí řídit a dirigovat. Jo, lidi ho prostě takhle, jo, ale přitom on je tak, že on rozdá ty koblihy a pracujícímu lidu. A důchodcům dá 900 korun, přidá i mě, na druhou stranu to sebere. Jo. Protože mi zdraží elektriku, vodu a tak, jak říkal Bilak, když se ho ptali, tak co, Vasile, co máme zdražit? Já bych to zdražil podle písmene v abecedě. A Husáku říká, prosím tebe, to, co bychom vydělali, kdybychom zdražili jenom třeba chleba. Ne, já bych to vzal od písmene F. Od písmene F? Jistě, všetko. Zvoní telefon. Tak máme telefonát, ano. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, tady Radka Hladíková. Zdravím. Dobrý večer. Ahoj. Ahoj, tam z Denečku už jsem přímo v přímém vysílání. Já bych hlavně chtěla... dobrý večer, pane Kapale. Dobrý večer. Já bych hlavně chtěla zdůraznit to, že mnohokrát vám děkuji, že dáváte prostor tak skvělému člověku, jako je Zdenda Chytrá. Nicméně si ho neskonale vážím a chtěla jsem jenom jakoby říct takhle veřejně do éteru, že jsem se samozřejmě včera zúčastnila
já jsem teďka na terase, tady fouká vítr, takže já jdu dovnitř, abych nerušila větrem. Chtěla jsem jenom takhle veřejně říct, že jsem se účastnila včerejší demonstrace SPD, kde mě skontaktovalo opravdu mnoho lidí, protože lidi vědí, že já se Zdenečkem spolupracuji a mnohokrát si toho vážím. A posílali veškeré pozdravy a děkovné vzkazy na to, jak Zdeneček prostě pracuje pro Českou republiku a tak dále. Takže jenom takhle krátce jsem chtěla jako poděkovat panu Kapalovi a Zdenečkovi za jeho aktivity. Děkuju. Tak díky. Není za co, víme, jaké kvality pan Chytra má, proto tady u nás na Svobodném rádiu je a doufám, že bude poměrně často. Určitě. Ano, mnohokrát děkujeme jak vám, pane Kapale, tak Zdenečkovi. Zdravím z Kutné hory. Tak díky, ahoj. Naschledanou. Tak to byla zdravice. To byla milá zdravice. Tak a teď mám poslední SMS-ku, protože máme už potom. Sládek kdysi utekl to, že? To strašně rychle. Sládek kdysi řekl, že lidovci jsou jako ta kurva. Taky jdou s každým a měl pravdu. Pozdravení oběma váženým pánům, Olga Králová z Dobronina. Paní Králová, lépe bychom to neřekli. Tak, ano. Ano, je to tak. A je to platí to už dlouho. My jsme hovořili pouze o tom postoji k tomu LGBT a tak, těm sňatkům. A spíš i dnešní situace. No. Takže na závěr, pane Chytro, kdy zase budete tady v Česku, že bychom se domluvili tak za 3 neděle, za 14 dní, za 3 neděle? Já se musím podívat do diáře, teď to, vám to z hlavy neřeknu. Jasně, to se domluvíme ale ještě. Budu určitě, já totiž to mám teď dovolenou od 13. do 17., ale potom bych mohl ten další týden. Já se prostě ptám, 18. v sobotu je na velké dobré sraz. Já jsem nechtěl, abyste to, pane Kapale, říkal. Ale já, protože si o to tam přišel lidi, tak já musím. Když by vám to vyšlo, jste srdečně vzal. Děkuju. Ale víte, proč jsem nechtěl, abyste to říkal? Nevím. Tak jsou věci, kdy se třeba někdo objeví jako překvapení a tak, víte? Aha. Ale zase mi psali, pane Kapel, nezapomeňte. Teď jsem tady měl SMS-ku, tu, kterou jsem nečet. A říkám, no já nezapomeňu. Já vám ukážu můj deník potom. Jasně. Už to tam o 14 dní. Dobrý, děkujeme. Dobrý, taky. Takže děkujeme, že jste... A jsme strašně rádi, celý Svobodný rádio, že jste přijel k nám. Do, já taky moc do toho vážím. Do toho rozpadlýho baráku. Jo, je to tu opravdu ruína. A budeme se těšit na 18. a potom se domluvíme na dalším vystoupení u nás tady. Určitě moc rád. Takže ještě jednou děkuji, že jste přijel a děkuji, že jste tady vystoupil a přejeme do dalšího působení a vůbec hodně štěstí a všeho nej. Děkuji a zdravím posluchače. Tak a já se s vámi, vážení přátelé, taky loučím a teď si dáme asi, blíží se nám totiž výročí války, bombardování v Srbsku. Mm-hmm. A tak si pustíme, já tady chystám pořad o tom, chystíme si písničku, která o tom není, ale písničku Sarajevo od Jarka Nohavici na závěr a pak předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze studia Beta se s vámi loučím a přeji dobrou noc. Dobrou noc.